Já se normálně teďka nastavím na určitou vlnu. Jo, když to udělám, udělám nahoru. Vůbec nevěc. Jakože já si fakt dostanu jakoby do Matrixu. Je to dovnitř, jakoby. Je to vtip, anebo je to fakt, nebo fikce? O tom přemýšlejte vy. No, to je prdel. Ale já na vás sedu, tady je clona. Já nejsem součástí společnosti. Já nechci být mediální hvězda. Já prostě jsem ke všem slušný. Nečum na mě, ale úplně jakože jsem dokázal zpomalit čas. Vždycky se to tak, vždycky tady v těch chvílích se prostě do toho dostávám, úplně zpomalím čas. A úplně vlastně uvědomím si, že ve vesmíru teče čas prostě pětkrát třeba rychlec. A já si to sám uvědomím, já jsem si to předtím dokázal připustit, ale bylo mi to divný úplně. Tak teďka ale musíme splynout do té atmosféry a ne to vole, že mediální skurvená vole kamera tě natáčí vole, děvko. A prostě čím víc jako budu já vnímat, že ty mě vnímáš, tak to funguje, tak to bude lepší. A už mi proč tohle všechno se děje, my musíme natočit kult. Já jsem tři týdny jel kult, technokult. Únik vole z mediální společnosti, konzumní společnost. Říkám to něco? Tak já jdu prostě hromadím energii, ale jako prostě udělám úplně nějakou věc dokonale. Naprosto dokonale, jo? A teďka jakoby, že cítím aktivace přírodních smyslů. To už najednou, prostě já nevím, proč jsem začal hýbat obočí, vole, jak ksichtem. No silence. She said she could fuck right. I made her fuck her free. She said don't call her a dyke, but that's gay. I met her on Monday and fucked her all week. Cause every time she leaves, she come back to the tree. She know I love brains, so I treat her like a geek. She love the way I spit, so I made the pussy gleek. Wildin' with my niggas, and I don't give a fuck. So I circle the bitches, we roundin' them up. I treat her like I need her, I'm knowing if I eat her. She gon' tell Queeta, and Queeta like the media. To the bloods, her lipstick match my flag, that's swag. Easy F baby got nuts that drag. I put them in your mouth till you choke and gag. I poke her face off and now she faceless. I poke her so much I deserve a bracelet. Young money. I poke her face off and now she faceless. And I just made poke her face off facelift. Chi-town girl, bag match at the hills. Her ass hella fake. No tak teďka jsem se docela vyčerpal. A tohle je moje pyžamo, já jsem to hledal, ty máš na sobě moje pyžamo. Ne. Pomalu zpomalení času, časoprostoru. No tak. Ale já jsem ti dal jeden zapalovat. To jenom natáčej. No fu. Kurva, slyšíš mě. Sejni si. Sejni si štelmi, ať fakt to nemám. Fakt ti to zapalovat. Nešaj na, já nejsem. To drž nenávidím. Věř mi. Nenávidím, nesem. Věř mi, já ti to zapalím. Jak to říkal dobrovolně. Uklíni se. Já se vám prostě říkám dobrovolně, ne. Já tady úplně jedu, vole, prostě tři týdny kult, vole, a ty prostě sem přijdeš a úplně začneš tady do mě blet úplně, vole, že já ti tady mám dobrý rady, chápeš to? To je tohle, co ty tady jedeš naprosto zrychle, vůbec ani nevíš, v jakém časoprostoru tady jedeš, vole. Já na ten časoprostor teda seru. To je jediná metoda.
ti zač v situaci, tohle to můžeš použít jedinou metodu, prostě, že řekneš prostě agresi a to jako že... Bleko to, pičo. Na ten čas obrostu teda seru. Tak a nadechni se, zlubo, plík plic. Plík plic. Prosím tě, neboj se. No, teďka ti to utíká, tohle to nenímáš, chápeš to, protože chlastáš, ne? Teďka to by... Jdi do píči, vole. To by úplně mrdá. Ty seš úplně mimo. To by úplně mrdá. Chápeš to, že jsi úplně v prdeli, vole. To z toho vytáhl, ty já nejsem, vole, prostě tato nenávidím, prostě chlastači, vole, prostě tělo cvikáři chlastaj. A jsou naprosto mimo, protože jsme takhle kamarádi a fůl. A proč to z toho vytáhl, mi vysvětli. Můj mi to vysvět, jaký měl důvod to z toho vytáhnout. Ty jsi to z toho všechno zapříčil, vole. Ty se to sereš. Já tady mám auru, kurva, neseru. Ty máš... Neseru mi aury, vole. Ty máš svých starostí dost. Máš? Já mám svou obranou auru. Ale já ti ju neberu, pečo, Lukáš. Já jsem teďka, vole, zvládal úplně, vole, gravitaci, všechno, vole, jsem prostě... Teďka? Odboural, vole, a ty mi teďka tady sere, prostě požralý člověk se sere do mě, chápeš to, vole. Ale jako, co ti jde, pičo? Co to tady do mě pouštíš? Okay, a já nenávidím, když si taky se mnou, když se budeš obývat, vole. Ty vole, prostě úplně to všechno zposeral a jdi do pozdole. Ty jsi to posadal, vole, nešali. Nešali, aby nešali. Tak nenávidíš. Hej, aura, pičo, toto, tamto, gravitace. Ty budeš provokovat a já potom udělám jeden pohyb. Jeden pohyb, vole, a budeš prostě ležet na zemi, vole, prostě se vseklým ksichtem. Vydáš to na Blu-ray? Já tady jsem o to, abych vám aktivoval myšlení. Ne o to, abych vám tady prostě servíroval nějaké informace, ale tady nemáte zdání. Vlastně proč tady jsem? Proč tady jsem? Za... Jako že každý na to musí přijít sám. Já si jsem si vytvořil, vole, auru kolem sebe, jak jsme mluvili minulý teda o té auře. Já jsem se pohádal, pojď sem, zaostřil mě. No, ty jsem taky, tak jsme se spolu pohádali. Auru řešíme. Jo, a prostě aura je v prdeli. Co to je? Jsou 3 dny, vole. Jdu, jeden, vole. Už jsou 3 dny a už zas hulí, vole. To seru, ale ne, jakože už mám ty zkušenosti a vím jak, co. Proč, kdy. Piče, tady je všechno. Když jsem se vybrečel, úplně jsem brečel poprvé za život. Od malinka. Poprvé jsi brečel? Ano. Dlouho jsem nebrečel. Jsem byl potlačený, úplně všechno ty nehody a tři prdele sraček. Jsem byl úplně naprosto potlačený. Fakt. Neser mě! Povídej, lásko, má. Jo, že nejdřív spontánní věc, zasměju se. Potom si uvědomím, že to vlastně se že se vlastně směju nesmyslu nebo ničemu. Prostě má zkratový jednání, chápeš to? Stáváš, ty vole! Hej, zase nás vytopíš. Lukáši, vstaň a jdi do postele spát. Ty byle, vole, vole, zbíči, vole, tak si zkus sám, vole. Co má zkoušet sám, ty vole? Vylez ze sprchy, zase se tu sprchuješ už půl hodiny nebo hodinu. A do píči, vole, jenom, vole, nemáte jak brousit, vole, to schážete na stůl. Jak to dokončí, já jdi spát? Do postele. Já se chci jí vysprchovat a chci jít spát, vole. Počkej. Ty vole, vidíš, tam seš hodina a půl?